Auto.pi. Yeah, cheers! Mě jmenuje Charlie, ne jako skyt tohle pořád Games Over a já vás vítám u dalšího dílu náru The Vanishing of the Ethan Carter. Ethan Carter. Tak. Máme tady další a další díl. Ano a zjistil jsem, že tady máme tohleto, takovýhle bílej semafor. Co to má být? Na to se koukneme právě teď. Takže, modrej, takhle. Ale já jsem na to přišel. Co to bylo za kosmonauta? Co, tady je jaký kosmonaut? Co je kámo? Kam ses mě ztratil? Kosmonauta! Kam mám jít? Doufám, že jsem měl nahoru. Jo. Tyhle, ten kosmonaut se mi teleportovává tak divným způsobem, že nevím, kam mám jít! Kde? Proč to takhle hloupě obíhám? To je asi nějaký divoký kosmonaut a my ho musíme chytit. Jako Pokémona. Tady odsud ho naháním, tyvo už. Takovou dobu, kámo, kam jdeš? A mám tě! Sakra, s ním se hrát na babu. Kámo, to ne... Ne! Kde to jsem? What the f... Sky? Dělejte... Wow, to je hustý. Co vám z toho dělá špatně? To je těžký tam udržet to myš. Wow, to je nádherný. Wow! Tam jsou další. Vidím dvě, tři, čtyři, pět. Wow, kolik jich je? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No není to nádhera. Wow. No a co teď? Co se bude dít? Oh, mám to. The beast had fangs, but was heavy and slow. So when it saw the light in the sky, it waited, thinking the light would go out, like the others before it. When it did not, the beast rose up and its legs and went to pee. And the place where the fire was still burned. As the orange light did, another took its place. This one was blue and a bright and pure blue that the creature, the animal, had once seen along the edges of the stars. The beast showed it's thanks and the lights vanished. Já fakt dneska neumím anglicky. A moment later the light appeared again between two distant trees. The beast wanted to go home, but couldn't not ignore the light. So it chased it disappear into the forest. Tak. Get out of my room, Travis! Stories, always with the stories. Get out! I read the Fangs one.
I liked the Beast. At least he gets to leave this goddamn place. God damn it. This is fun. Tady nebyla bouda. Wow. Takže, teď se vydáme už na, myslím, že poslední případ, takže by mělo být velké, veliké vyvrcholení a měli bychom si užít tu poslední a závěrečnou cutscénu, která už by měla za moment přijít. Takže určitě neodcházejte do svých počítačů nebo notebooků a určitě koukejte. Protože já jsem netrpělivý a už chci, abych tam doběh, protože bude to nádherný. A fakt jsem šel, opravdu jsem šel blbě v tom minulém díle, nevím proč. Nevím, proč jsem si poplet cesty, když tam říkali, že vedle je škvíra, ale prostě já jsem to pochopil lehce jinak. Jo, jsem starý perverzák, takže jsem to pochopil totálně úplně jinak. Ale už se nám to odseklo. Pěkné šraníky. Ahoj šraníky. Teď se projdeme po Jablonecké přehradě. Jablonce ani jsou. Přesně takhle to u nás vypadá tady v Jablonci. Akorát, že tamhle jsou ty technické služby. Ale jinak tohle to celkem tomu je podobný. Svým způsobem, tamhle by byly slunka, no. Ono by se to dalo asi přirovnat. Ale tím, že já koukám furt do toho okolí, tak tím se mi to seklo. Ne, neseklo. Ježíš, já jsem krát. Já jsem si to zasek sám. Ježíš, já dneska nemůžu nic. Jsem totálně extra hloupej. Jinak kam se vydáme? Vydáme se. Dáme dolů. No, ty tady vidíte. Dáme dolů. Jo, to je náš cíl. Že kdybych nebyl tak hloupej. Jakože jo. Tak bych věděl, že... Ale zase bych asi nenašel ty nůžky, si myslím. To je zase asi jediná taková věc, která mě může těšit. No a teďka nebudeme padat. Normálně. Tak jo, jedeme nahoru. Tak co? Této prkno se nezavřelo. Já se tady bojím! Tyvo, tohle je taky dobře zfušovaný. Je, to nemůže držet pohromadě. Co vy to nalháváte? Protože voda klesla. No jo, tady to je. A zaplať pánbu, že jsme na to jen přišli minule, protože jinak bych to asi... Bych nevyluštil ty hádanky a... Jo, dozvěděl jsem se, že to nebyly minihry. A že to část příběhu, část těch povídaček, který prostě mu byly vyprávěný tomu Ethanovi, takže... A ono, to z toho i vyplývá prostě, jo, ale... Já jsem idiot. Já jsem takový debil, takže jsem to nepochopil hnedka ze začátku. Až teďka mi to došlo, co mi to říkal Dobrfej, že to musím dohrát, takže... Ti děkuju, Niku, jsi fakt kamarád. A pinprick of light in the darkness. He would know me. He would know why I come. Tak, prý má by někde blízko jít. Takže super, super. Wow, kde to zase jsme? Kde to zase jsme? A líbí se mi to tady. Je to tady nádherný tmo. Řekněte sami, napište mi to do komentářů. Nelíbilo by se vám tady na dovolený, prostě jen tak si tady třeba plavat a užívat si prostě dovolenou a nikým nerušenou a prostě ten klídek tady, to by musela být taková paráda. Abych si to užil. Wow. Počkat, to je to co... To je ještě teplý, to je ještě teplý. On tady byl Ethan a spálil to tady, že jo? To snad ne, to snad není pravda. What the fuck, co to je? Then fight it!
I have to destroy the room! Corvus, I'm sorry. Ethan. It's on yellow. Lei si vede una. Kor. Jo, to vyjde asi. To asi vyjde. Říkal je Corvus. Udry kurvu. Corvus. Jo, vyšlo to. Open the door. Wow. No, neříkejte mi, že to je Ethan. Ukážeme to. To je děda. To je děda, jestli se nepletu. Ne, to není děda. Nebo jo? Asi to bude děda. Jo, to byl děda. No. Jo, tak líto, tyjo, zrovna děda, tyjo. To je taková škoda. Taková škoda. Tohle bylo jako poslední určitě. Ne, tohle bylo jako poslední. Tak. Říkám, tohle bylo jako poslední. Takhle. Tohle bylo jako druhý a tohle bylo jako první. Ethan! Tak mi to ukažte. It's okay. Grandpa, get away from me. Your grandmother Gail is protecting me from it. Ethan, I can help you. I found Vandergrift's diary. He said for the sleeper to wake up, someone has to suffer. Look. When I found that room, wow. I didn't wake him up. He's trying to wake up now. Vandergrift kept his victims alive. He made them suffer. That's what the sleeper wants. We need to get in that room. I can squeeze through. It has to be this way. The sleeper must not wake. Burning the room won't matter, Ethan. The sleeper's inside us now. Grandpa! Get back! We all have to die. On tam na skvál zůstal. Even you. Even me. No to na. Tak to mě strašně, ale strašně líto, ty vole. On je živej, on je živej. Super. Wake up. Ethan, wake up. Well, kid, you stopped it. It was horrible, but you stopped it. Paul Prospero? Are you really here? I'm sorry, Ethan. I was late. Too late. You're right. You were too late.
again. I knew this story, and it was Ethan's as much as it was mine. And it wasn't finished. Not yet. Rich? Příběh je. To mě něco chybí, že jo? Ale co? Co mi chybí? 1, 2, 3, 4, 5. Nechybí mi nic. Haha. Paráda. Pasti jsem udělal, to jsem udělal. Christ, Ethan. You're in here again? You missed dinner. Mom and Dad are pissed. They've been looking all over the place. Get out of here, Travis. Leave me alone. Hey, Ma! He's in here! Honey, be careful with that lamp. Damn, the hell's wrong with your kid? Painting on walls, writing his stories. I mean, what the fuck? Ethan! For God's sake, you missed dinner! I'm sorry, I've been working on a story all day. How long have I been out here? The Adventures of Paul Prospero, Supernatural Detective. Where do you get this stuff? Pop, would you get Travis out of here? Please? He draws pictures on walls. What the hell is that? Chad, shut up. You got yourself a faggot for a son, Dale. Travis, let's go. Come on. Faggot! Ethan, you're a fucking faggot! Travis, stop it! Oh, shit! Shit! Everyone, go! Get out! Ethan, get out! Get the smoke, it's toxic! Oh, God! What do we do? What do we do? No, tak. A co teď? To bylo jako konec? I wrote about you. But I don't know if I created you. You made me real. I can't go yet. I have to finish my story about you. I wrote stories about everyone. I know you did. But my story's done. And it's a fine story. I can let go? You can let go. What happens then? Another story, kid. What else? What the fuck? Co se teďka stalo? Pochopil jsem to dobře, že to, co jsme teďka hráli, byl jenom napsaný příběh a že nic z toho se nestalo? Vážně? No tak. Že to tak bylo.
Já nevím, co k tomu říct. Prostě... To jsem nečekal. To jsem nečekal, prostě takovýhle konec. To je nejhorší na tom, že já nevím, jak se teďka potom mám cítit, sakra. Já jsem hrál za něco, co vůbec ve skutečnosti ani neexistuje a... A co? Ach jo. Die strana. No ale... Pokud bychom si to měli celý shrnout, tak příběh jednoznačně super. Jo. Grafika nádherná, úplně okouzlující. Hratelnost celkem byla dobrá. Ta, jak to říct, ta... Didakce, nebo jak to nazvat, prostě to odhalování, to řešení těch případů bylo famózní. A já nevím, ta hra se mě líbila tak 9 z 10 prostě bych tomu dal, nebo 8,5 prostě aspoň. Ale ta hra má určitý potenciál, bylo to pěkný, škoda, že to bylo tak krátký a hlavně plát si vylepšete ten konec je hrozný. Vlastně ono to skončilo dobře, že vlastně všichni přežili, ty co on tam zabil ten Ethan, to vlastně všichni jsou naživu, jestli to chápu dobře. Takže nikdo se tam nezabil, rodina proti sobě nešla, snažila se ho ještě zachránit a prakticky to dopadlo tak, že on v posledních chvilkách si vytvořil příběh o detektivovi, neboli o mně, a že ten detektiv ho přijde zachránit asi. Tak to na mě prostě působilo. No. Jsem zral jít spát. Vážně prostě teďka bych si šel úplně schrupnout a celý to střebat, protože prakticky jsem to dohrál za 2 dny a herní dobu to má asi 8 hodin, no možná 7. Dalo by se to zahrát určitě i rychlejc, jo, když už člověk ví, co má dělat, ale byla to dobrá hra. Opravdu se mi to fakt líbilo, takže pokud jste viděli jenom třeba tenhle ten díl, anebo jestli si to chcete zahrát i vy a prozkoumat tam každýčkej detail, který já jsem přehlíd, nebo jsem ho vystřihnul v té hře, tak určitě můžete, to vám vřele doporučuju. Ale takovýhle hry prostě málo. A takovýhle hry jsou prostě, jsou nádherný. Já nevím, proč se jich dělá tak málo, proč se dělají samý střílečky a tak, když tohle to je daleko lepší, jako mi fakt přijde. Už po grafické stránce a i pro té hratelnosti je to prostě větší zážitek. Ta hra vás prostě vtáhne do toho děje a nepustí vás, dokud to nedohráte. To je na těch hrách prostě super. A ještě, jestli to hrajete jako já, třeba v té angličtině, tak prakticky já si procvičuju tu angličtinu, jo. I když většinou věcí jsem vám nečet, jenom jsem vám to ukázal, protože já si to dokážu přeložit tady, ale tohleto už to nepřeloží prostě. Nevím, jak to mám přeložit, chápu přesný význam slov, jo, přesně co mám dělat. A že bych vám to přeložil slovo od slova a ještě z toho poskládal dokonale plynovou větu pro vás. Bohužel, tak dobrý nejsem prostě, já mám jenom ty základy a to mi stačí, zatím jsem si s tím měl rádi všude. A proč tady kecám teďka zrovna o mě a o mě angličtině. Takže pokud jste dokoukali tenhle let's play, tak vám z celého srdce vám děkuju. Určitě takovýhle videí bude víc, že sami víte, že adventury mě baví a hlavně hry s dobrým příběhem jsou u mě na prvním místě, jako Walking Dead. Takže pokud chcete další takovýhle videa nebo let's play na jinou hru, tak mi to určitě pište do komentářů, já za to budu strašně moc rád. A budu se na vás těšit asi u dalších videí, takže dávejte mi lajky, komentáře, odběry. Naštěvujte moje facebookové stránky, které najdete v popisku videa. A já se s váma loučím, takže zase někdy. A u nějaký superový hry. Čau!